Ahoj děti! Strana nadepsaná C2 je zakončena čtvrtým cvičením. Toto cvičení jistě zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se a porovnáme řešení. Dejte se do práce! Máte hotovo? Tak jdeme porovnávat. Já si ještě přečtu zadání, to jste nezapomněli přečíst. Přečti a vyber. Budu číst a vybírat. Čtu. Toto auto a mám na výběr. Cuca, couvá, kouká. Co by mohlo tohle auto dělat? No, cucat, no, možná benzín, ale to se tak neříká. Couvá, tak to asi ano, a kouká, no, tak to taky ne. Tak vybírám. Couvá. Druhý obrázek s druhým výběrem. Cíla vodou. Tak nabídka. Cuká, kácí, cáká. Dívám se na obrázek, ano, cíla vodou cáká. Tak kontrola, svítíme zeleně, ano. Takže věty zněly, toto auto couvá, cíla vodou cáká. Máte to také tak? Já si myslím, že ano. Na tom nebylo nic těžkého. Gratuluju.